Takže ahoj, já tě vítám u této pozvánky na můj druhý kanál Murlocs Games se sloganem Don't Worry, Be Happy. Za grafiku děkuji Knightovi. A co na tomto kanále naleznete? Naleznete tady videa herního typu jako League of Legends, Hearthstone a jiné hry, který vlastně byly na mém předešlém kanále Murlocs 330. Ten kanál se od 1.1.2016 přesouvá pouze na Minecraft videa a zde naleznete videa, jak jsem říkal, League of Legends, Hearthstone, to budou dvě vlastně nejhlavnější videa na tomto kanále a jelikož je zítra 1.1., tak tady bude nová série League of Legends, tudíž první díl 1.1. Road to God se to bude jmenovat, protože jsme Silvery na League of Legends účtu, takže to bude nějaký Road to God vesměs ranked hry solo queue. Takže uvidíme, jak se nám to zadaří. Hearthstone to bude takovej spíš s kámošema, pozvu si kámoše, co Hearthstone hrají a budeme prostě hrát proti sobě a budeme se takhle zabavovat v Hearthstoneu. Nebo si tam dáme solo, normálně tavernu, nebo ranked hry a tak. Třetí nejhlavnější hrou bude Rocket League, který hrajou strašně často. Takže první hlavní hra bude LoLko, druhý Hearthstone, třetí Rocket League. A potom budou prostě nějaký hry, třeba jednodílový nebo dvoudílový, protože na Steamu máme strašně hodně her a chci si je všechny zahrát, tak ty prostě uvidíte na tomto kanále. Tudíž budu rád za každý odběr, za sledování kanálu a doufám, že tenhle kanál rozjedeme víc jak třeba ten můj hlavní. To by tedy bylo všechno. 1.1.2016 bude první video z League of Legends. Takže doufám, že přijdete z mého hlavního kanálu, kde vlastně tahle informačka bude. Sdílejte můj kanál, dejte odebírat už teď třeba a u dalšího videa se na vás budu těšit buď na hlavním kanále, nebo na tomto kanále. Mějte se fajn a zatím ahoj!